Vítejte na přednášce Elektrosmog s Krocem, kde se budeme zabývat efektivní ochranou vůči neionizujícímu záření z pohledu analýzy rizik. Na začátek bych se vám rád představil, mé jméno je Martin Matulík a oblastí okolo biologických účinků neionizujícího záření se zabývám už od střední školy, bude to nějakých 12 let. Z toho mám pak 4 roky pracovních zkušeností s novými technologií v oddělení řízení rizik. No a proč jsem se vůbec touhle oblastí začal zabývat? Chci sdílet své poznatky, abychom všichni mohli sklízet výhody moderních technologií bez zbytečných nežádoucích účinků. Elektromagnetická pole jsou nedílnou součástí moderního života, protože vznikají z elektroniky, zařízení pro bezdrátovou komunikaci, elektroinstalaci a tak dále. O ochranu vůči škodlivým účinkům elektromagnetických polí bychom se měli zajímat především kvůli potenciálním zdravotním rizikům, která jsou s nimi spojená. A cílem této prezentace je poskytnout stravitelný vhled do téhle oblasti i praktické rady pro účinnou ochranu před škodlivými účinky elektromagnetických polí. Podívejme se na shrnutí analýzy rizik. Máme zde uveden zdroj elektromagnetického pole, přiřazený dopad a pravděpodobnost, ze které jsme určili úroveň rizika. Můžeme vidět, že většinu technologií můžeme účinně snížit riziko, které je s nimi spojené, až na úroveň, kdy jsme schopni rizika s čistým svědomím akceptovat. Následující principy ochrany se dají použít i pro libovolné situace, ve kterých byste nemohli použít žádné z těch konkrétních doporučení. Můžeme vycházet z principu předběžné opatrnosti, čili prakticky použít pravidlem 3N, nezbytně, nejméně, nejdále. Čili pro jakékoliv zařízení, může to být mobilní telefon, tak aktivovat jen funkce, které nezbytně nutně potřebuji. Nejméně používat zařízení co nejkratší dobu a nejdále být od zařízení co nejdále. Intenzita záření klesá s druhou mocninou vzdálenosti, takže tohle je také velmi účinný princip, jak se můžeme ochránit. Pojďme se podívat na tu stěžejní část individuální ochrany s nejúčinnějšími opatřeními pro 10 nejrizikovějších technologií. Mobilní telefon můžeme umístit co nejdále od kritických struktur, hlava a reprodukční orgány. Před spaním telefon ideálně vypnout nebo alespoň na režim letadlo. Když už telefonujeme, tak je nejvhodnější telefonovat buď na hlasitý režim, anebo přes kabelová sluchátka. U počítače můžeme opět udržovat co největší vzdálenost, tak aby to pro nás bylo pohodlné. Laptop navzdory názvu mít na stole. Při offline aktivitách, pokud nepotřebujeme internet, tak vypnout Wi-Fi. Pokud používáme klávesnici, myš je vhodně je propojit kabelem. Zároveň, pokud máme tu možnost, tak je vhodné kabelem připojit také internet. Wi-Fi router. Vypnout při nepoužívání, což neznamená, že bychom museli pořád mačkat tlačítko vypnout, zapnout. Bohatě stačí, pokud Wi-Fi router vypneme na noc. Sluchátka jsou ideální kabelová, pokud máme tu možnost, tak je samozřejmě vhodnější používat reproduktor. Pokud máme děti, můžeme je chtít monitorovat bezdrátovou chůvičkou, která je poměrně riziková, takže nejvhodnějším řešením je osobní návštěva, alternativně monitorování přes nějaký drátový přenos, například webkamerou připojenou k počítači ve vedlejší místnosti. Přesuňme se ke zdravotní péči. Pokud přijdeme k zubaři, musí nám vrtat zub. Pokud mám tu možnost, tak preferuju zvolit fotokompozitní výplň. Je to investice, která se mi většinou dlouhodobě vyplatí. V případě rovnátek to nemusím tak hrotit
Ale pokud mám to možnost, tak nejbezpečnější jsou fóliová rovnátka. Na druhou stranu, pokud ta možnost není, fixní rovnátka by mi výrazně pomohly, tak holt to riziko na 2-3 roky zkousnu. U nových technologií se můžeme zaměřit na chytrá měřidla, které jsou s námi už další dobu. Pokud musíme používat chytrá měřidla a můžeme si vybrat model, tak preferujeme ten, který odesílá data s co nejnižší četností. Z nejnovějších technologií má velký význam snížit rizika u náhlavních souprav pro virtuální či augmentovanou realitu. Čili pokud tam hrajeme nějaké hry, tak ty, které jsou ideálně offline, a pokud chceme například virtuálně cestovat, podívat se na nová místa, tak si video s tím místem stáhnout do zařízení, odpojit zařízení od Wi-Fi, pak si to video spustit. Pokud už Wi-Fi musíme používat, tak můžeme vypnout aktualizace. Ale s tím souvisí zodpovědnost zařízení co nejčastěji aktualizovat. Pokud používáme virtuální brýle spojené s počítačem, je lepší preferovat kabelové spojení. Můžu částečně zmírnit dopad nežádoucích účinků vitamínovou profilaxi, čili jestli dám třeba zelený čaj s vitamínem C, nebo si dám multivitamin předtím, než se ponořím do virtuálních světů. Zároveň velký význam zde má zkrácení doby používání, a to zejména u osob do 20 let. Přesuníme se k bydlení. Pokud se třeba stěhujeme, bydlíme v pronájmu, tak může mít velký význam průzkum lokality na vzdálenost od zdrojů elektromagnetického záření. Čili podíváme se po okolí, kolik je tam základových stanic mobilních vysílačů, případně jestli tam není vedení vysokého napětí, nějaká transformátorová stanice, či průmyslové podniky a průmyslové stroje. Dále můžu použít ke zjištění počtu Wi-Fi sítí, třeba chytrý telefon, tím, že jenom zapnu Wi-Fi a podívám se, kolik těch Wi-Fi sítí tam je. V případě nákupu nemovitosti můžu navíc prostudovat plán rozvoje lokality, čili jestli se tam nebude stavit nějaký průmyslový podniky, vedení vysokého napětí a tak dále. Pokud si tu nemovitost teprve budu stavět, můžu elektromagnetické záření snížit už v projektovém plánu. Můžu použít stíněné dráty ve zdech, vhodně navrhnout odpínací okruhy, anebo třeba použít také vypínací tlačítko pro ložnici. Abych tam na noc měl třeba jenom možnost si rozsvítit nebo zhasnout, ale vše ostatní vypnout jediným tlačítkem. Pokud mám zvýšenou citlivost na elektromagnetická pole, tak pak musím zvažovat i další věci. Nejvyšší účinnost má lokalita s co nejnižším zářením. Zároveň můžu třeba ve městě realizovat drobné úpravy své pomocí, pořídit nějaké stínící folie na okna, případně stínící síťku nebo závěs na postel. Cestování v automobilech. V autě opět platí zásady používat jen to, co nezbytně potřebuji. Nezbytné systémy musím mít zapnuté vždy. V případě potřeby si obvykle aktivuji doplňující systémy typu GPS navigaci nebo různé asistenční funkce. Tohle jsou věci, které děláme standardně. Dále, co můžu udělat prakticky v libovolném autě, tak je telefonovat až po jízdě venku. Tím se dostáváme ke společenské odpovědnosti firem, kde nám použití ochranných opatření nad rámec platné legislativy může přinést další zdroje příjmu a dlouhodobě snížit náklady. Můžeme k tomu přistoupit formou předvídání vývoje bezpečnostních norem výrobků. Tu bezpečnost produktů mohou zvýšit vhodným návrhem. Výborným výchozím bodem je dodržování zavedených norem,
a zajištění, že zařízení vyzařují v bezpečných mezích. Dodržování zavedených norem mohou vylepšit dodáváním výrobků s maximálně bezpečným výchozím nastavením, čili co nejnižším vyzařováním. Tohle můžu velmi výrazně vylepšit stíněním elektroniky vysílače, čili posílení elektromagnetické kompatibility návrhem. Tohle opatření má velmi vysokou účinnost a zařízení stíněná již z výroby mohou oslovit nový zákaznický segment a tím pádem generovat další zdroj příjmu. Těmito dvěmi opatřeními mohu úspěšně zavést princip Alara takovým způsobem, kterým dokazuji, že firmě opravdu záleží na bezpečí svých zákazníků. Pokud bychom si to shrnuli, tak posílení elektromagnetické bezpečnosti zaměstnanců i zákazníků může přinést výhody všem zúčastněným stranám, což pak podporuje udržitelný podnikatelský ekosystém. Teď se opět přesuneme trošku do individuálních situací a podíváme se na detailní příklady, jak se v různých situacích můžeme účinně ochránit. Začněme od začátku ještě prenatálním vývojem, čili v těhotenství je velmi důležité minimalizovat všechny stresory, včetně právě i expozice elektromagnetickým polím. Absolutním základem je nemít žádné elektronické zařízení na bříšku. Dále, když už někam jdeme, máme s sebou chytrý telefon, tak ho nosit ideálně v kalhotách, které mají kapsy co nejníže. Standardně být offline, online pouze pro nouzové situace a nezbytnou komunikaci. V práci mohu vnímat elektromagnetická pole jako jeden z faktorů při zvažování nového zaměstnání. Pokud mám možnost pracovat v kanceláři, tak přednostně preferuji práci z domova, případně alespoň hybridní režim. Pokud pracuji v terénu, tak je dobrým základem používat ochranné prostředky a stíněná zařízení, pokud je mám k dispozici. Co můžu udělat před prací, tak je dát si vitamíny a kompenzovat po práci nežádoucí vlivy fyzickým pohybem v čistém prostředí. Velký význam má minimalizovat ostatní stresory, jak jen to jde. Pokud už odpočívám jen pasivně, tak škodlivost elektromagnetických polí prakticky neřeším. Jedině pokud by mě to nějak výrazně omezovalo, například nemůžu usnout, tak tam má smysl vypínat Wi-Fi na noc a umístit elektronická zařízení co nejdále, ale víc bych to neřešil. U dalších věcí má velký význam kvalitní výživa, bohatou na vitamíny, bílkoviny a vlákninu a pít čistou vodu, dodržovat pitný režim. To nejlepší, co můžu udělat, tak je užívat si drobné radosti. Podívejme se teď na klíčové myšlenky, nejdůležitější postřehy a shrnutí toho, co jsme se dozvěděli. Začneme lehkým výhledem do budoucna, kdy v aktuální situaci pro nás velký přínos může mít předvídání rizik nových technologií. Nové technologie také přináší nové výzvy. Z těchto důvodů by aktualizované směrnice měly chránit veřejné zdraví před očekávanými riziky. Průběžný výzkum zachytí pouze některá rizika před širokým rozšířením dané technologie. Proto vnímám proaktivní ochranu před škodlivými účinky elektromagnetických polí jako základ pro zajištění ochrany veřejného zdraví. Ze všech pohledů si můžeme život výrazně zjednodušit, pokud budeme používat proaktivní řízení rizik na základě principů předběžné opatrnosti a principu Alara. Je to násobně efektivnější z dlouhodobého hlediska a pomůže ušetřit velmi výrazné finanční prostředky všem zúčastněným stranám. Kdybychom si
výhody měly projít z pohledu jednotlivých účastníků, tak státy profitují z toho, že zajistí lepší veřejné zdraví, což se mi projeví ve výrazně nižších nákladech na zdravotní péči a sekundárně také vyšší produktivitu. Z pohledu regulátora mám velmi silný regulatorní rámec, který je jednoduchý, transparentní a rozšířitelný i do budoucna na nové technologie. Z pohledu firem mnohem méně hrozí stahování zařízení z trhu, nemusím pak řešit ad hoc úpravy produktů, sledovat časté změny předpisů a případně řešit potom soudní spory. Jako bonus tím také naplním společenskou odpovědnost, jak vůči zaměstnancům, tak i zákazníkům. V roli občanů si pak můžeme užívat lepší zdraví a další život, který pravděpodobně bude kvalitnější, protože budeme mít nižší riziko chronických onemocnění. Když si to všechno shrneme, tak jsme se dnes dozvěděli, že elektromagnetická pole jsou neoddělitelnou součástí našeho života, proto vyžadují naši pozornost a opatrnost. Jako bonus si ukážeme pár nejúčinnějších typů pro zvýšení naší bezpečnosti vůči škodlivým účinkům elektromagnetických polí. 7 klíčových opatření je založených na pravidle 3N, nezbytně nejméně nejdále, čili pokud nějaké zařízení používám jenom funkce, které nezbytně potřebuji, po nejkratší možnou dobu a mám to zařízení co nejdále, je to pohodlné. Zajistím si osvěžující spánek tím, že hodinu před spaním omezím používání mobilu a zdrojů modrého světla. Zároveň také vypnu těsně před spaním elektroniku, chytrý telefon, Wi-Fi, notebook a prodlužku s vypínačem odpojím kabely. Pokud telefonuji, preferuji používat reproduktor a případně kabelové sluchátka. Pokud cestuji, tak telefonovat až po vystoupení z vozidla. Pokud se někde zdržuji další dobu, zvláště z hlediska bydlení, je dobré kontrolovat zdroje elektromagnetického záření v okolním prostředí, zjistit si, kolik je v okolí Wi-Fi sítí, případně vedení vysokého napětí a základnových stanic. Když mám možnost vybrat si zubní výplň, preferuji zubní výplň z fotokompozitního materiálu. Když si vybírám různé varianty techniky, tak budu preferovat bezpečnější techniku, která mi splní požadovaný účel. Čili pokud jde o připojení, tak preferuji kabel než bezdrátové připojení. Pokud je to zařízení mechanické, tak je bezpečnější než analogová technika a to je zase bezpečnější než digitální technika. Nežádoucí účinky elektromagnetických polí můžu do určité míry kompenzovat doplňováním vitamínů a pravidelným pohybem v čistém prostředí. Jednak, že je tam čistý vzduch, takže tím omezím další stresory a jednak tím, že v tom prostředí méně elektromagnetických zdrojů. Realizace těchto klíčových opatření by mi měla zabrat maximálně 3-4 minutky denně. Ovšem měla by velmi výrazně přispět ke zvýšení mé ochrany vůči škodlivým účinkům elektromagnetických polí. Tímhle relativně jednoduchým způsobem mohu velmi výrazně posílit svou bezpečnost. Doufám, že pro vás postřehy z této přednášky byly užitečné a děkuji vám za pozornost.